kurva nestrachu. Pojďte s těma nožíkama. Budeme si hrát, já oproti vám nic nemám. Jasně. Co jenom čumíš? Můžeme si bojovat nebo čumit? Dobře budeme bojovat pohledem. Teď si natoč můj pohled. Takhle já bojuju, když vidím, že ten člověk si mě chce změřit. Co to máš očima? Jsou lidský nebo prasečí? Co se škubeš? Koukáme. A mluvíme, no tak něco řekni. Řekni něco Gabrielovi. Smrdě. Máš ho, hej? Ty nejsi dobrý člověk, ty nejsi žádný mistr, ty nejsi bojovník. Ty jsi milovník svého nafouklého ega. Pff, teď prasklo jako balónek, ty prase. Zkus, aby prasklo moje ego. Moje ego nikdy nepraskne. A teď padej. A řekni, kdo je vítěz, kocourem. Řekni to skutkem, nebo slovem, anebo útěkem. Mazej! Zvyš! Ale v prdeli.